Některé z těch spolků jsou vážně dobré. Já vím, kdybych měl více času, tak pověřím štáb, ať ti žádosti prověří, vrhají se na nás jako smečka psi. Ach, pane, nezmiňujte se laskavě o ničem, co má co dělat se psi. Asi to Carterovi připomene, že Rex je v pánu. Pole, to je sprosté. Vážně, Pole, dejte si náhubek. Zase jsem se utěl, odpušte mi u všech čubek. Ale no to, jak vám to... Kníkáte jako mopsl. Obluďte mě. Ne, Carter, sednout, zůstaň.